Denisa Vegrichtová, dnešní vítězka soutěže stupně ze započítávaného zimního jezdeckého poháru. Jaká atmosféra dnes v Hradišku byla? No, atmosféra super, je hezké počasí, je teplo, takže všechno dobrý. Parkoury, jaké byly, jaká byla trasa? No, jelikož jsem nebyla hrozně dlouho na závodech, tak mi to přijde všechno takové znova nové a příjemný parkour, lehký stupně Z, tak všechno fajn. Už jste zmínila, že jste nebyla dlouho na závodech. Proč? Co bylo důvodem této přestávky? No, chtěli jsme už na první kolo, ale týden předtím mi Jetta stoupla na nohu a rozdrtila kloub u palce, takže jsem měla sádru a nemohla jsem ani chodit. Jak hodně významná pro vás je halová sezóna? No, tak určitě to je příprava na venkovní sezónu a já mám tyto závody ráda, takže jsem ráda, že se to u nás zavedlo. Jsou halové závody, halové soutěže pro vás přeci jenom odlišné od těch soutěží na venkovních kolbištích? Tak určitě koně nechtějí tolik cválat a je to trošku těžší, ale jde to. Dnes vrcholí kvalifikace pro finále zimního jezdeckého poháru. Vy tady máte na svém kontě jeden start, jedno vítězství. Budete startovat i v Lise nad Labem v rámci festivalu, v rámci finále? Určitě budu. S jakými koňmi a s jakým předsevzetím? Tak to ještě vůbec netuším, koho tam budeme brát. Každopádně díky za rozhovor a velká gratulace. Děkuju.